Ahoj, děti, podíváme se na násobení číslem 6, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle zadání vybarvěte kolečka. Příklady zapište jako sčítání a násobení, který zápis je pro vás rychlejší a jednodušší. Jdeme na to, žáci vybarvovali kolečka. Teďka tady máme soupis žáků, tady máme tabulku, já to vezmu po pořádku. První je tady. Karel, takže si najdu Karla tady. Karel vybarvil osmkrát šest koleček. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát. Teďka osmkrát sečteme šestku, přičteme šestku. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. 7x8, kolik pak je to na sčítání? 6 plus 6, 12, plus 6, 18, plus 6, 24, plus 6, 30, plus 6, 36, plus 6, 42, plus 6, 48. No, teda moc mi to nešlo. Takže 8x6, Rovná se 48. Tak, rychlejší a jednodušší, asi je násobení, ale musíme pořádně znát celou řadu, takže můžeme pokračovat elou, ale já si pro jistotu něco přeskočím a vyberu si ten nejdelší příklad. Roman vybarvil 10x6 koleček, Romana tady nemám, přeskočím, až kde je Roman. Roman je tady. Takže vybarvím 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A desetkrát, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát, devětkrát. Desetkrát jsem přičetl šestku, takže desetkrát šest rovná se 60, ale já bych tady rád na celé té řadě násobků si ji zopakoval. Takže 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. Takže vy samozřejmě budete pokračovat pěkně po pořadě. Abyste tu tabulku vypl vyplnili, to první cvičení a my se podíváme tady do toho přehledu násobení číslem 6 a tady máme přehled všech příkladů na násobení číslem 6, čili postupně od 0 přes jedničku, dvojku až po 10 je číslo 6 násobeno a vznikla nám tady ta řada násobků. Ještě jednou si řekneme: 0 6 12 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60. No a měli bychom si ji trochu procvičit, samozřejmě tady na té hře. Tak máte možnost jít políčko po políčku, a nebo kdo to ještě tolik neovládá, tak to vememe od těch nejjednodušších příkladů. Jednou krát 6, 6, 2 6,

6 x 6, 48 rovná se kolik, nebo kterému příkladu? 8 x 6, tak a už nám tady zbyly 2. 7 x 6 rovná se 42, a 9 x 6 rovná se 54. Máme hotovo, takže ještě jednou prosím vás, celé toto cvičení první a ty hry mají za úkol vás naučit řadu násobků, anebo si perfektně zapamatovat všechny příklady na násobení šesti.